Pojďte se mnou na chvíli zastavit čas a vstupte do světa spjatého s krásou přírody a historie. Zámek Hořákov. Skrytý v srdci přírody jen 15 minut od Klatov a 20 minut od lyžařských Radovánek v srdci Šumavy. Tohle je mnohem víc než pouhá nemovitost. Je to životní styl. Získat tuto jedinečnou příležitost se vám naskytne jen jednou v životě. Odhalím vám pouhou část toho, co zámek skrývá. Obklopen rozlehlým pozemkem o více než 18 000 metrů čtverečních, který je pýchou tohoto místa, nabízí oázu klidu a soukromí pro nezapomenutelné okamžiky. Tento unikátní prostor vám otevírá široké možnosti a nezapomenutelné zážitky. Před lety zde například chovali koně. Než vám odhalím tajemství zámku, pojďme nahlédnout do jeho minulosti. Od pozdního středověku byl Hořákov rozdělen na samostatné vladyčí nebo rytířské statky. První zmínky sahají až do roku 1392, kdy patřil zámek Janu Strkovci z Hořákova. V období přibližně 1845 až 1870 patřil statek Kordikům, který zde nechali zbořit původní tvrz i další budovy a postavili zde nový zámeček. Na konci 19. století byl zámeček rozšířen o 2 nová křídla připojená k centrální budově. Od té doby prošel mnoha proměnami, až se v roce 2005 dostal do rukou současného majitele, který ho doslova zachránil před jeho zkázou a vdechl mu nový život. S láskou a pečlivostí byla provedena rozsáhlá rekonstrukce, která zahrnovala novou střechu, dřevěná okna, moderní elektroinstalaci a dokonalou hydroizolaci. Dřevěný rizalit byl zrenovován s takovou precizností, že vypadá jako originál. Dokonce jsou zde zachovány starobylé hodiny z roku 1897, které o sobě dají vědět každou hodinu odbytím. Dnes už ale můžete přímo z postele s nebesy sledovat vycházející slunce a naslouchat probouzející se přírodě. S šálkem kávy vás výhledy na krajinu plnou úchvatných scenérií nikdy neomrzí. Můžete zde pořádat třeba i velké společenské akce a na zahradě si užít grilování v domku s posezením, který je k tomuto účelu připraven. Uvnitř zámku je salon o rozloze 57 metrů čtverečních, který momentálně slouží pro semináře bojového umění. Parkovacích míst je tu dostatek a do garáže schováte 1 auto. Každá místnost na zámku ukrývá svůj vlastní příběh, který čeká, až ho odhalíte. Nebojte, bílá paní už zde nechodí. Celkem 5 apartmánů disponuje vlastní koupelnou, přičemž 3 z nich mají také vlastní kuchyni. Další 2 apartmány sdílí prostornou kuchyň ve společných částech zámečku. Obdivovat kouzlo tohoto místa budete i v zimním období. Než sem v chladných dnech vyrazíte za čerstvým vzduchem, stačí zapnout vytápění přes virtuální privátní síť a uvítá vás zde teplý a útulný pocit domova. Ať už je zde jakékoliv roční období, čeká vás tu magická přírodní atmosféra. Pro více informací navštivte michaelapanochova.com/zámeček-Hořákov a já vás ráda provedu tímto jedinečným místem.